Po několika týdenní distanční výuce se dnes do základní škol vrátili žáci prvních a druhých tříd. Už ráno před hradeckými školami čekali rodiče s těmi nejmenšími školáky na jejich otevření. Před nástupem ještě maminkovské zamávání a poslední vzkazy. Dneska do družiny nejdeš, jo? Takže je vem i s celým tím pytlem, všechno to vem domů. Jo? Děti ve třídách, ještě než dorazila paní učitelka, sdílely zážitky za tak dlouhou dobu, co se neviděli. Většina z nich se do školy těšila. Milé děti, a těšili jste se opravdu do školy? Jo! A na co nejvíc? Na angličtinu! Na angličtinu! Na učení! A na co jste se ještě těšili? Na učitelku! Na učitelku! Pak už vytáhnout slabikář, písanku a písmenka a začíná se učit. V sousední třídě zase paní učitelka dětem vysvětluje, jak je důležité dodržovat hygienická pravidla a jak si správně umýt ruce. Všichni mají podle vládních nařízení roušky a v učebnách se větrá. Pedagogové tam, kde je to realizovatelné, vymysleli možnost se během výuky vyvětrat venku. I doporučení od hygieny a od ministerstva školství je to, že děti by měly chodit maximálně ven. Je jasné, než si zase děti zvyknou na ty návyky chození do školy, tak určitě pro ně ty první dny nebudou jednoduché, takže jsem doporučil i učitelům, aby chodili s těmi dětmi maximálně ven, aby přestávky využívali třeba na našich terázkách, na našem hřišti. Takže z toho titulu je i potřeba i to oblečení a rodiče samozřejmě, protože se chystá, jak jsme koukali na předpověď, změna počasí, mělo by od konce tohoto týdne být poměrně značné ochlazení, takže aby děti byly vybaveny právě na tyto situace, tak jsme je požádali, aby je prostě ustrojili tak, aby jim nebyla zima. Ostatní třídy jsou zatím zavřené a pedagogové se už postupně připravují na další uvolňování a návrat žáků vyšších ročníků do školských zařízení.